hlišti se ročně likviduje kolem 10 až 20 černých skládek. Za rok 2022 jsme platili 380 tisíc za ten úklid těch černých skládek. Za ty peníze by se daly použít daleko užitečnější věci, třeba mohly by na to být nové herní prvky na dětská hřiště, mohly by na to být řada nových laviček a podobné věci. Snažíme se, aby těch černých skládek bylo pořád méně a méně, ale jsou místa, která jsou oblíbená a tam se to pořád obnovuje, ty černé skládky. A ať jsou to místa, které spadají pod správu radnice nebo nespadají vyloženě pod správu radnice, i tyto místa všechny musíme uklízet, protože chceme, aby Líšeň byla pěkná.